6. května roku 2003 u nás na Hvězdárně a Planetáriu Brno hořel. Díky včasnému zásahu našich pracovníků a také velmi šikovných brněnských hasičů, ale k žádným škodám nedošlo. No a my po 13 letech stojíme zde na Lidické, abychom celou událost tak trochu možná zopakovali. Tak pojďme na to. Je to téměř neuvěřitelné, ale Hvězdárnu tenkrát zapálil dalekohled, který mířil na slunce. A naštěstí, díky chrabrým brněnským hasičům a tomu našemu zásahu, ty škody byly minimální. Takže nakonec jsme celý úkaz bral jako takovou velmi zvláštní reklamu na přechod Merkuru přes slunce, který se měl odehrát následující den. A protože letos 9. května se přechod Merkuru přes slunce zopakuje po 13 letech, rozhodli jsme se, že 8. května, v předvečer tohoto výjimečného astronomického úkazu, zapálíme Hvězdárnu.